jako YouTube ti může vydělávat dobrý peníze, ale za předpokladu, že průměruješ na videu prostě třeba 80 tisíc views. Vůbec, že přijdeš jako k psychiatrovi a on ti prostě napíše prášky jako rovnou. A pak jsem šel do té klece a tam jsem viděl jenom hadrovýho panáka. To už nebyl žádný konkrétní člověk, nic, to byl panák, kterýho jsem musel zmátit, abych já nedostal namláceno. Jo, tam bylo vlastně, že 90% lidem se moje tetování nelíbí a těch 10% za mnou cestuje přes celou republiku. Dneska, co žerou ty lidi, nějaký HHC, nesmysly a kratomy a tohleto. Jsem kratom žral sám a jim bylo mi 25 až 28 a nedovedu si představit, že bych se k tomu dostal v 17. Ne každý na to má mozek, to jako uhrát s partnerama a takhle. Ne každý influencer, který má čísla, tak vydělává, to je real. No, máš meníčko, pošli P, rozhodnotím ti ho za $20, takže všichni chlapi. Tohle je Michal Hubík podcast. Naším cílem je inspirovat Československo skrze rozhovory s inspirativními a zajímavými lidmi. Podcast vzniká za podpory značky Vilgain, která vyrábí kvalitní výživu, doplňky a fashion pro cílevědomé lidi, jež si potrpí na opravdovou kvalitu. Neděláme žádný placený obsah. Podpořit nás můžeš nákupem na odkaze actin.cz/mhp. Romane, Ivne, já se díval na tvůj obsah a ty jsi tam měl teď nedávno jakýhosi klučinu a teď jsem tady potkal. Mm. To je reál nebo to je stage? Já doufám, že to je stage. Je to samozřejmě real, testuju ho teďka, no. Jo? Dal jsem ho sem schválně, aby si tady ponetworkoval s lidma a ukázal, co v něm je, takže test run takovej. I pro mě test run. A když představíš teďka, protože my jsme se viděli, já nevím, to je 3/4 roku nebo tak něco. Navíc už, ty jo. Nevím, nějak tak. No, to je jedno. Robine, taky tě vítám, mochodem. Jsem rád, že jste přišli, kluci. Díky. Děkujeme za pozvání. Prosím. Teď přijete i klasicky. Jo, projedeme, co je u vás novýho. A já jsem si u tebe, Ivne, teda samozřejmě dělal research, poctivě. Mm-hmm. Věřím tomu. Projel jsem tvůj YouTube, projel jsem, co všecko děláš. A jsou tam nějaké ledové otázky a pak... nějaký různý challenge tam děláš, máš tam různý hezký holky, pak tam máš podcast. Hmm. Co všecko je u tebe novýho od toho, co jsme se posledně viděli? Protože to myslím dělal jenom podcast a YouTube ani nebyl nějak ještě. Já myslím, rozjetý. Že už jsem ti tehdy říkal, že jako se snažím přinášet nějakou value, ale zároveň se jako u toho chci bavit, takže je to takový, že se tam snažím občas prostrčit nějakou jako hodnotu, z které si lidi můžou něco vzít, ale hlavně se tím chci i bavit tím obsahem, takže je to takový půl na půl, takže se to snažím jako mě baví akce, takže už mě nebavilo tolik sedět jako ve studiu, ale furt mě baví se bavit s lidma, tak jsme to jenom přesunuli do takového nového formátu, který se docela podařil, ať už jako z pohledu views, nebo z pohledu toho, jak to lidi brali, takže zkombinovat dvě věci. Dát nějakou value, což je to otužování, což je nějaká jako osvěta v tomhle. To jsou ty ledové otázky. To jsou třeba ty ledové otázky. Jsou vloženě jako, že několik pořadů v jednom na tom kanále člověk najde, Kid Ivan. Já vlastně, já to ani nedokážu teďka označit, je to furt to stejný, jenom to má různý formát, jakože já jsem ani podcast nikdy nebral koupit takovou jako talk show, ale prostě to je u stolu, no, tak je to takový, že já si rád si povídám s lidma, takže tak, no. No, proč by to lidi mělo zajímat, ty věci, nebo spoustu lidí tě nebude, nebo bude tě možná znát, ale nebude třeba mít ještě follow na tobě, tak jak by se přesvědčil? Jasně, spoustu lidí mě nezná, to víš, jo. Hele, asi tak, že kdo se chce bavit a něco se u toho dozvědět, tak u mě má tu možnost si vybrat. Je tam víc než 100 videí, byly tam biologové, byly tam vědci přes světlo, byly tam spisovatelé, byly tam umělci, takže já jsem takový multinišovej, proto je to takový jako rozporuplný v rámci feedbacku, protože lidi, kteří přijdou na základě nějakého podcastu s biologama, tak pak asi nebudou úplně kousat, že jo, psychopata Bejra v podcastu, takže proto já to mám taky jako rozporuplný ty feedbacky, ale každý si tam najde to, co potřebuje, jak říká tady kolega Robin, je to takový švédský stůl, vem si něco potřebuješ, najez se a pokračuj dál. Ty ledové otázky, to je to, že vy jako nějak spolu skáčete do vody, nebo? Jo, lezeme do ledové vody a překvapivě lidi byli docela ochotní tam lézt, takže... A i jako docela hezký holky, že tam jsou nějaké hezký záběry. Já jsem to chtěl střídat, kluk holka. Samozřejmě holky natočit co nejvíc do slow motionu, logicky. My si to pánové mohli co nejvíc užít. Ne, já si dám srandu, ale tak musíš tam něco prostrčit, co to prodá trošku to video, to je asi jako to je real. Určitě, no. Stejně jako Robin tady fotí zadky, že když potetuje holky, hezký holky, tak to fotí jenom v tangách, takže... A tak v čem to má fotit, když ta prdel je potetovaná ne, jasně, tam, kde jasně, jsou, že jo. Že máš les do vody, že jo, v županu tam nepolezeš, takže... No jasný. Robin, co ty? Děkuju. Na čem ty makáš? Ty jsi nějak víc začal tetovat, jezdíš po světě? Teď jsem začal hodně tetovat, no, byl jsem v Americe tetovat v LA, tak to bylo jako skvělý. Teď letím do Londýna za měsíc a pak do Berlína. Se tam uvidíme asi. No, jsem říkal, že se můžeme potkat, tam budeme s Mikulášem, takže budeme něco i natáčet pro Actin, to bude super.
jsem ho takhle vzal sebou a ještě jsem ani nevěděl, že tady s náma bude, takže se to teďka krásně jako sešlo. Jo. Takže jo, teďka docela můj cíl, jako my jsme otevřeli nový studio, kousek od Václaváku, jako tetovací kamarádka otevřela s velkou terasou, nádherný studio, takže mám hlavní novinku, že teďka dost tetuju, ale zároveň ten podcast taky jsem začal teďka víc hrotit, že se s těma lidma potkávám. Vzal jsem je na Mumlavský vodopád se otužovat jako odběratele z Hero Hero. Měli jsme otužovačky společný tady v Praze. Teďka budu dělat Tělo a duše camp, jakože budu dělat třídenní někde v horách, že tam budou nějaký tury, nějaký přednášky, takže snažím se zase taky, no. Hlavně tu Hero Hero komunitu jako pospojovat, aby se ty lidi potkávali mezi sebou. Mám společný Discord. A je to takový, že prostě chci, aby ta podcastová komunita moje žila i beze mě. Jo? Že slyšíš příběhy, že ty lidi se dali dohromady na základě mýho Discordu, že spolu začali chodit třeba, tak to mi třeba dělá jako radost, no? Že se jako ten networking je beze mě už. Pojďme otevřít peníze, co rovnou? Co jsou... Discordu na prachy, super. Co vám funguje? Ty asi subscription je jediná vlastně možnost, jak creator může aktuálně nějak rozumně přežít, ne? Ty máš i views na YouTube, ne? Nějak jakože. A třeba na YouTube moc neuploadu. Já jsem to teďka říkal ve videu, který vychází vlastně dneska, že jako YouTube ti může vydělávat dobrý peníze, ale za předpokladu, že průměruješ na videu prostě třeba 80 000 views. Ale jinak jako bez Hero, já jsem to říkal, jako bez toho bych to jako nedokázal posunout, dokázal bych z toho přežít, když bychom průměrovali třeba 50 až 100 tisíc views jako na videu, tak už se to dá jako nějak to, plus že ho zahrneš tam partnery, já mám dva partnery, což je Vilgain a Jabko Levně, to jsou dva jediný partneři, který mám vlastně celou dobu za tu historii, a takže přes partnery, ale ne každý na to má mozek, to jako uhrát s partnerama takhle, ne každý influencer, který má čísla, tak vydělává, to je real. A pak jsou tady influencery, který třeba jsou číselně v rámci jako sledujících, třeba jako Robin na tom jako ne nějak extrémně moc, ale dokáže z toho točit neuvěřitelné peníze, takže je to o tom, jak nějaký na to máš mozek asi. A já jsem to třeba vždycky obdivoval jako u Robina, že dokáže s tou komunitou tak pracovat, že to je jako nikdo to tady nemá. Jakože v rámci toho třeba kusu merče, co Robin prodává, tak je to úplně jako nesmyslný. To třeba já nemám, i přesto, že mám číselně jako vysoký dosahy. Tak... No je to kvalita versus kvantita, no? Jo, určitě. Že přístup, že to máš tak i u chlapů, nebo prostě u vztahu, že někteří jedou hodně na kvantitu a někteří jedou vyloženě, že potřebujou mít, i když jedou třeba částečně na kvantitu, tak jedou hodně na kvalitu. A hlavně se to teprve filmka jako fakt do Česka dostává, že se bude nějaká komunita, víš, jakože prostě v té Americe ty youtubeři a tak, nebo ty streameři to z toho Twitche, ty to tam prostě mají už roky, ale tady až teď lidi začali chápat, že si mají platit Spotify prostě měsíčně, jakože, jo. A co nejvíc funguje, co vlastně udělá z těch fanoušků ty fanoušky, co chtějí zaplatit? Jakože co je ten podle tebe, že se tohle je to jako vztah, že ty si s nima vytvoříš z nějakého důvodu vztah a jak, jo, takže určitě jsi to řešil v hlavě, že jo, proč? No tak takový ten family přístup, no, že se cítí prostě přesně jak říkám, nejenom jako se mnou v safe, ale tím, jak jsem dělal ty akce, kde jsi byl třeba jako host v Brně, tak slyšíš lidi, že tam prostě se seznámili mezi sebou a teď spolu chodí ve stejném městě cvičit třeba v 10 lidech prostě, nebo na večeře. No to jo, jo, ale že... oni často platí i prostě za to... Za tebe. Jako, jo, to je další věc, no, že spousta lidí, jako já mám feedback, že strašně lidí platí Hero Hero a nekoukají na ty videa. Prostě to je jenom jako podpůrný podplatek. Takže jako asi, že jim to dalo nějakou jako věc do života, no, ten podcast, nebo prostě to, co prostě viděli u mě, tak jim to, jako je to takový poděkování za to asi. Za to, co jim to přineslo. Aha, zajímavý. A co jim to přineslo? Potřebujeme dekonstruovat ten tvůj recept. Jo, nejčastěji jako moje nejčastější cílovka jsou lidi, kteří řeší, co dál mezi třeba střední a vysokou školou a vysoký. Jsou třeba Lost Souls? No, trochu? No, trošku. Vlastně je to taky normální. Což je vlastně přirozený. Je ti 21, 22, jsi po prvním semestru, druhém semestru na výšce. Teď vlastně jako si zjistil, že ta vejška není úplně to, co jsi představoval. Teď je tam nějaká nabídka odletět někam do zahraničí, třeba pracovat nebo cestovat. A teď jako úplně nevíš. Doma ti říkají tohle, máš partnera, partnerku, ten ti říká tohle a teď úplně jako nevíš. A já jsem jim jako nabít asi nějaký jako upřímný názor na ten život, jaký mám já, že ho žiju podle sebe a ty lidi, těm to třeba pomohlo, že se jako rozhodli třeba nějakým způsobem. Udělali nějaké rozhodnutí, které třeba přesně skončit s tou vejškou nebo naopak pokračovat nebo změnit vejšku. A tak to je asi taková nejčastější cílovka, no, těch 18 až 26 let bych to viděl. Do something prostě. No, prostě něco dělají.
Jo, je to zajímavý, že to je... nevím, no. V Česku takový... nechci říkat neobvyklý, ale že někdo tlačí tady ten mindset toho, že když nebudeš nic... Vidíš? Už krásný. Tak nic vlastně nebude, že jo? Že ty lidi asi si najdou ty lidi, kteří chtějí něco dělat. Že yes. Jsou... Že jo? Jsi měl i pocit vlastně v Brně, že ty lidi měli otázky vstříc tomu, že vlastně mají v sobě nějaký ty ambice a chtějí něco dělat. Že je zajímá něco jako o jo. sobě. A jenom prostě neví asi... Třeba poslední, takový ten poslední kopanec. Jo, ten push, je? Yes. Hmm. Že oni přesně často jako ví, co mají dělat. Nějak jako uvnitř. Ale možná to jenom potřebuje. Jo, hele, jako 90% feedbacku je takových, že ty, já mám tvůj podcast rád, i když neříkáš nic nového, já to všechno vím, ale potřeba jsem to slyšet. Když někdo řekne. No? To je úplná sračka. A jako co čekáš, ale... že vymyslíš, vole, nový písmo, vole, tam no. na tom podcastu, nebo ale je to nový tak, no. jazyk? No. Jo, tohle to je zajímavý feedback, no. Ale je to takový nejčastější feedback, no, že jako... Ty to říkáš vlastně tak, jak já to vím, že to mám v sobě, jenom jsem to prostě potřeboval slyšet nahlas a asi možná třeba mluvíš prostě upřímně, že jo, takže. Oni vyhledávají validaci lidi, si myslím, jako, že oni už většinu otázek už na ně znají odpovědi. Jako většina lidí, která už se má mindset toho, že se chce někam posunout, tak já mám taky svoji skupinku, takovou jmenuji to Mindset is the key a občas mi někdo jako napíše prostě velký sloh a moje jediná odpověď, co mi zbývá, je, proč už si to neudělal. Ty jsi z té zprávy zároveň odpověděl jako sám sobě na to. Já ti nedokážu poradit, co máš udělat, ale ty už to dávno víš, ty potřebuješ, jenom vyhledávají ty lidi jako validaci, ale je to asi normální, já jsem to měl úplně stejný. To je strach. Je to strach, je to třeba nižší sebevědomí, je to nějaká dostatek jako nesebelásky, protože většina těch lidí by kdyby zabrala, ráno se pro něco rozhodla, je to jenom jeden krok k akci, většinou chybí podle mě v tomhle. Z mý zkušenosti je to neustálej boj. Víš, že neustálej boj o to svoje sebevědomí, protože ono není nikdy, že by bylo že by prostě vyrostlo a zůstalo tam, ne, že ono prostě začne padat hnedka, jak přestaneš překonávat strach, komfort, stupro. Tak začne padat a jít do prdele. Většinou na nějakém jiném poli toho života, že? Ať už je to práce, nebo sport, nebo cokoliv. No, že jako... no. Takže to haslíš a furt se to snažíš prostě pušovat dál, nebo udržovat aspoň tam, kam se ti to povedlo získat. Ale všichni jsou insecure v něčem, že i když se podíváš na... Nebo teďka třeba to vidíš, že jo, jak ti fightři v UFC jsou hodně vidět třeba, tak zjistíš, že i když to jsou lidi, kteří by byli schopni na potkání se zabíjet, že jo, rukama holýma, tak jsou taky často insecure v mnoha věcech, že jo. Protože se to objevuje i možná čím dál víc teď, že ty fightři jsou taky, jo, že blázni v oktagonu, ale potom je vidíš někde, slyšíš mluvit a cítíš, že to tam úplně jako není. Jako to se nedávno Strickland rozbrčil v podcastu, že mluvil o tátovi, že má těch lidi. Aha. To bylo docela cool. Což nemusí nutně znamenat to, o čem mluvíme, ale znamená to, že to, ten opak tam vždycky je nějaký, té tvrdosti a toho. Jo, ale že jsou, jak říkáte, jako vy oba, že jsou ochotní být vlastně zranitelní nějak a ukázat slabosti a nevím, no. Myslím, že v tom... tkví jako síla, jakože v tomhle tom, že taky od jistý doby jsem to začal dělat a přestal jsem si hrát na maestra jako v každý situaci nutně, tak tě to jenom posune v tu chvíli, no, když si připustíš, že seš taky občas někdy taková močka trošku, takže to je základ, no, asi. On je to víceméně by se dalo říct, že to je vlastně takový jako next level flex, že když si dovolíš být. Jo, v dnešní době, jo. Jo. Někteří tohle dělají až moc, že v tom vlastně jako tak trochu, takový, no, že si to udělají tu svoji roli a je to úplně vlastně opak toho, než co by to mělo být. Pobreď si v klidu a nezůstávej tam nuceně na sílu dlouho, jakože je to zvláštní tohle, no, někdy, když to vidím. Poznáte to tady tyhle věci, když to lidi začnou dělat na sílu? Jo, a mě... Když to vidíte někde na soušlech nebo tak, jakože trkne vás to, nebo si někdy říkáte, ty vole, myslí to vážně nebo ne, protože v Americe... Ty vole, oni jsou ochotní dělat skoro cokoliv, že jo? Jo, totálně. Jo, aby získali ten... Komentář. No, aby získali ten attention, že jo? No. To je... Teď zase jsem něco viděl, no vlastně, že jo, poslední box Tyson versus... Jo, versus Jake. Ten Jake Paul. Takový názor máš. Ničemu úplně. No, ale prostě... Furt to bude mít, jako je teda zajímavý, že to je na Netflixu, to mě překvapilo. Jsem zvědavý, jestli to bude jako pay-per-view nebo to, ale... Nebude, to bude za předplatný Netflixu, že už tam nebude žádná platební brána, je to čistě kampaň jako Netflixu, tady ten zápas, no, je to hustý. Okay. Zase novinka, hustý, no. Marketingová. Jako samozřejmě úplně zbytečný fight, úplně k ničemu, ale prostě bude to fungovat, no.
A jak lidi se na to budou dívat? To budou, že? No. Budou. Zvlášť teda, když si k tomu nemusí připlatit nic. Mm. Je... Co Clash of the Stars a tady tyhle věci? Tady k tomu asi blíž než já. Jako, záleží na co se ptáš. Tak a na celkově. Celkově, protože to je vlastně to stejný. Úplně. Je. Já jsem tomu nikdy, nešel jsem nikdy proti tomu, protože je jasný, že tohleto tady jako bude růst, roste to všude, roste to v Polsku, roste to jinde v Evropě, v Americe už funguje tak, že v wrestling strašně dlouho, je to prostě něco, co je, víš, že to je stage, víš, že to je domluvený, víš, že některé věci se prostě dělají na sílu, mě to osobně jako nevadí, lidi, kteří do toho nejsou zainteresovaní, nevím, proč pak mají potřebu do toho jako valit, prostě jako buď to přijmeš, anebo to neřešíš. No. Jakože já jsem nikdy nešel proti tomu, já jsem byl součástí týmu Clash, mě to bavilo být jako around, někdy je to jako moc, někdy se tam děje tolik věcí, že mozek to nestíhá pobírat třeba na těch tiskovkách a tak. Já už teďka teda to nedělám, ale jako nevadí mi to, je to tady, bude to tady, je zbytečný proti tomu spíš. Tak jako... Já jsem rád, že to má svoji vlastní organizaci a prostě je to jako separé od toho sportu a vlastně se to nesere někam jako do těch organizací, které už existují, o což se taky někteří pochoužili, že jo, nějaký fighty hvězd na hlavní kartě, prostě profesionální, takže jako taky no, občas na to i kouknu, jakože nějak zpětně třeba, nebo jsme koukali s klukama, je to prostě bizár, nemůžeš to brát vážně, tak výměna manželek prostě, totálně. Prostě entertainment, jo. Na druhou stranu třeba teďka na posledním gala večeru byli dva šikovní jako kluci, kteří trénovali nějakou dobu. Dokonce ten Alex, co tam měl zápas, tak byl u mě v podcastu, teďka v neděli bude vycházet díl a on má třeba jako ambici jako zkusit oktagon, trénuje každý den, fakt každý den, jakože dře. Takže myslím si, že i když takovýhle projekt vypadá nějak jako na oko pro většinu lidí, takže to může přinést, jako bude to mít nějaký side effect toho, že to přivede lidi ke sportu, hodně to přivedlo lidi ke sportu, a nebo že tam vzniknou nějakýhle jako jednohubky, třeba jako Alex, který tu ambici má vysokou a chodí každý den trénovat prostě a trénuje možná častěji než lidi, kteří třeba mají zápasy v jiných organizacích, kteří jsou jako zaměřený jako na ten sport jako oficiálně, takže nikdy nevíš, co z toho může i bokem jako vypadnout, proto to nemá cenu úplně jako zatracovat za mě, jakože vždycky z toho něco vypadne. Mě to i vlastně, říkám, teďka tam byl, myslím, nějakou nedávnou dobu ten klučina od tý, jak se jmenuje ta holka, co má ty prsa nový a tak, ta černovlasa. Kerry Kirsten, jo. Teď tam ten její bývalý týpek, ne? No, ale jak si říkám... Já nevím, musím jmenovat. Jako víš co, proč ne, že jo? Protože samozřejmě, že jde do něčeho, co je riskantní, tak samozřejmě dostane ty čísla pak, dostane ten attention, ale vlastně si ho, by se dal říct, zaslouží, že jo? No jistě. Prostě jde tam do nějakého rizika, jde tam, musí trénovat, že jo? Zažije si něco, co je těžký. Protože to přijde jako fajn příležitost. Ale když tam vlezeš, tak vlastně si asi jako zasloužíš respekt, když to není nějaký troll fight. Přesně. Proč ne? Hele, spoustu lidí by tu odvahu nenašla. Kor jako před vyprodanou halou. Já jsem Přesně. tam sám byl, když to bylo na Královce, 3,5 tisíce lidí nebo 3 tisíce lidí. Bylo to heavy. Já jsem to za 20 let nezažil ve fotbale, takovýhle jako tlak na hlavu. Takže je to, každý si zaslouží respekt, kdo tam vleze. A... No a jak se s tím... Měl jsi nějaký, otevřel jsi nějaký metody, nebo jaký to bylo? A pak, kdy to z tebe spadlo, asi třeba, nevím, po minutě, 2 minutách, nebo jak dlouho to trvalo? Ten zápas trval 1,5 minuty, ale bylo to, jak kdyby tam byl hodinu, prostě bylo to hrozně dlouhý. Jo, bylo to hrozně dlouhý u mě v hlavě, já jsem si myslel, že už je konec prvního kola skoro a najednou skončil zápas a byla 1:30, říkám, co se stalo. Jsi úplně jako zpomalý čas, jo. Ten zápas si pamatuju, ale byl jsem úplně mimo, když jsem jako nastupoval, mě najednou začaly bolet kolena a tohle a můj trenér mi říká, hele, to přejde, prostě hlava ti teďka vysílá jako různý bloky a on jenom tam vidí, stůj hrdě a jdi do toho. No a pak jsem šel do té klece a tam jsem viděl jenom hadrovýho panáka. To už nebyl žádný konkrétní člověk, nic, to byl jenom panák, kterýho jsem musel zmlátit, abych já nedostal na mláce, no, takže. Ale byla to druhá zkušenost, protože vlastně Robin mě připravoval můj první zápas v boxu. Jsme spolu trénovali, takže tam jsem měl možnost si to zkusit, ale to bylo třeba před 100, 150 lidma. Nebylo to tak heavy jako v té hale, to se vůbec nedá srovnávat, takže jako to, že někdo vleze do té klece před plnou halou, teďka před 10 000 halou, co byla, tak je to jako heavy, je to na hlavu jako extrémně moc. Taky proto vidíš, že oni, když mají ty medailonky, jak trénujou, tak jsou na tom docela dobře, na tom videu, a pak v tom zápase jsou úplně v hajzlu, protože ti to hrozně to najednou, nevíš, co máš dělat. Ta laduška pro ty míně, to bylo úplně typický prostě. Přitom na lapech vypadala, že má natrénování, a v zápase najednou úplně... To jsi najednou, jak kdyby si nevěděl nějak trénovat, jak kdyby jsi netrénoval. Jakože vytuhne hlavu. No, to je, když dostáš v oknou, matuje ty hlavu, úplně to stejný. Že úplně byla úplně vytuhla a jenom bum, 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 a jakoby nevěděla, kde je. A dobré kvíbla, úplně jsem to feeloval, takže jsem se cítil na první
sparingu, jenom z prvních sparingů. Tep 210, v okno, se zdi brečet, nemůžeš zvednout ruce. To se ti děje jenom při bojových sportech, jsem nezažil. Jo. Jinde. Při té nějaké první zkušenosti většinou se tohle to děje. No. Takže to úplně feeluju a není to ostuda, protože je to jako očekávání vlastně, že ti to takhle vypne. No, koru holek. Ale pak se na to prostě dá asi předpokládám zvyknout, ne? Když toho zažiješ hodně, ale... Ale jako Tyson říkal, že mu bylo blbě před každým fightem. Mm. Tak těžko říct. Já byl taky na fotbale před za 20 let jsem si nezvyk. Mě furt, jako tam máš nějakou takovou tu někdy příjemnou, někdy nepříjemnou úzkost. Sevřeník v krku, knedlík, když jdeme něco důležitého, je to tam furt, no. Zajímavý. Co, Ivne, u tebe ten příjem, jak ty... Mám výpisy z účtu tady, takže poslal. Co? Mám tady výpisy z účtu, můžu dělat poslat. Ne, to vůbec, ale spíš, že pokud chce být člověk creator, tak jak se vlastně může uživit a škálovat ten business? Musíš mít tak silnou komunitu a tak na ní působit, třeba jako u Robina, že máš prostě pár lidí a dokážeš udělat jako vysokou míru konverze, což třeba u mě tak není. Já de facto prodávám jako každý video. Každý video de facto prodávám jako jiný cílovce, když to tak vezmu. A musíš se ho prostě umět prodat, no, když to nemáš postavené na té komunitě, protože Robin to bude třeba extrémně dlouho, už fakt dlouho, kolik to je, nebo 8 let třeba s tím pracuješ, s těma lidma. Myslím, že některý ti lidi sledují 8 let a to je jako obdivuhodný k tomu to vůbec jako udržet. Takže u mě to je tak, že se to spíš točí. Já jsem takový spíš ten mainstreamový influencer teď v tuhle tu chvíli už. A tam už s tím musíš pracovat, zařazovat partnery a doufat, že tě budou mít lidi trochu rádi. No. Myslím si, že ty to máš mnohem těžší. No. Jakože je to fakt. Že ty máš přesně jakoby tu attention prostě na to, jak se lidi zvyknou, nebo jakmile ty máš takovýhle jako čísla. Jako extrémní tlak i na sebe to musí být. Jako to tam cítím hodně, že jako já se nemůžu zastavit. Já se nemůžu jakoby zastavit, že tak jako nemám takovou komunitu, aby počkala na to, než jako něco bude, že bych si mohl dát 2 měsíce pauzu, to ne. Jakože musím se otáčet, hodně otáčet. A proto je spoustu lidí smysl. Takovým jako velkým měřítku jako ty, kteří prostě odpadli, protože to prostě nedali, no. Jakože nebyli konzistentní, začali prostě utrácet prachy, že jo, začali si kupovat sračky a pak neměli peníze prostě na třeba na produkci nebo na cokoliv a vynechali měsíc a jsou v prdeli, no. Takových bylo, co vyrostly rychle hodně. A jsou pryč. A ono se to furt potvrzuje i teďka, jak byl nějaký boom podcastů, teď už vidíš, že to trošku odpadává, nezbylo jich tolik, co jsou aktivní a tak dál, takže na tom je to vidět dost. No. Ale co se týče toho příjmu, tak prostě musíš umět pracovat s partnerama. Já myslím, že jsem měl vždycky jako dobrou schopnost jako mluvit a umět se prodat, protože jsem pracoval v marketingu jako na druhé straně, než jsem se stal influencerem, takže z tohohle hlediska jsem tak nějak si myslím věděl, co dělat a nedělat. No jako my si o tebe tady povídáme každý týden, že jsi naprostej unikát. Že? Jakože až ale moc unikát zase ne, když vidím, jak s tím pracuje Robin dlouhodobě, nebo jak s tím pracují ty. Ale Robin nemá tu škálu, co ty. Robin má tu kvalitu. Do Robina se lidi totiž zamilují, že jo. Ale u tebe to jako je... Jako ty bys měl nejvíc poděkovat popravdě jemu, protože kdyby nebyl on, tak tady nejsem já. Vlastně, já. Jako to je úplně real. Děkuju. Ale víš, že oba dva cílíte, nebo máte podobný mindset, ale vlastně přistupujete úplně jiná cesta. Publiku úplně jinak, že ty jedeš... Podle mě ty budeš mít větší hate, protože ty už prostě máš fakt jako obrovský čísla a budeš mít, někde, obrovský, jo, někde budeš mít ne, ještě no. Větší. Podle mě Robo ani nemá hate reálně. Jako jo, taky. Má právě. Taky Twitter docela. Twitter buňka taková mladá, to je docela. Možná TikTok ze začátku, ne? A spíš si myslím, ty máš takový trochu závistivý hejt, nemáš? Od kluků takový trochu. Od kluků dost, no, často. No. Často což... Pravda, to jsem vlastně nějaký zvyšel. Což je zajímavý, že jako mě sleduje 75% holek, ale hejt je většinou. Jako... Protože jsi takový ten typ pro ty holky, co se do něho zamilují a pak jako ho chtějí, že jo? A tak není to pravda? Já nevím, no. Pak jim tatuješ ty zátky, že jo? Já myslím, že je to určitě pravda. To, na to musí někdo udělat research, nevím. Ivan je ten marketingový týpek, který prostě hackuje pozornost lidí. Já se musím prodávat každý týden, to je na tom, jo, prostě já se musím prodávat každý týden v tomhle tom, že... Ale nejseš blbej, víš, že většina tady těch lidí, co má ty dosahy, tak jsou to vlastně takový ti trošku... No, že odpadnou pak, že jo. Ale ne, že vlastně nejsou moc chytrý. No, víš, že těžko říct, jsou... jako, že hej, i když je to třeba bizární to content, dá se říct, že ty lidi nejsou chytrý, když se toho drží a vědějí, co mají dělat. Ne, jakože... Já to poznám, jakože... A to ne, jako já si netroufám to jako soudit, protože... Oni jsou chytří. Nebo oni jsou třeba velmi pracovití, jsou velmi třeba cílvědomí, ale nejsou moc jakože chytří. Lidsky nejsou chytří. Poznáš to? Poznám to.
Poznám to na těch otázkách, poznám to, jak mluví, poznám to zhruba, jak fungují, a vidíš to, že pak takovýhle člověk má ty čísla, protože ta masa jim jakoby rozumí, protože oni si, jo, že on rozumí jak víc, já. Jakože. Jo, jo, protože on je jak já, on se ptá stejný věci jak já. Hmm. Ale u tebe, ty máš takový ten mix, že vlastně jsi v uvozovkách, děláš ten masový content, ale zároveň jsi chytrý, je to vidět, že jsi chytrý. Já mám rozporuplný jako ty, já měl vždycky pade na pade. Lidi, ale jak, to je tím, že jsi chytrý, protože často lidi nechápou. Ale lidi mi často píšou, že jsem jako třeba arrogantní, namistrovaný, no, ale v reálu mi to nikdo nikdy neřekl. V reálu podle mě s kámošima vycházíme, víš, jakože nikdy jsem od svých kamarádů jako neslyšel, ty jsi namistrovaná mrtka. Nikdy jsem to od nich neslyšel, protože jsem, ty vole, úplně v klidu vole, jako v reálu, ale z nějakého důvodu tak působím na lidi, jakože nevím. Teď jsem dostal nedávno docela zajímavý feedback, že moje persona prý působí tak, že já jsem napůl jako hrozně takovej jako mních, takovej hrozně jako hodnej, plný lásky, ale pak si dokážu někde odevřít občas hubu. Ale já takovej reálně jako jsem v reálu, to já jsem nikdy jako neměl žádnou jako pózu reálně, ale lidi to asi nedokážou tak dobře přečíst, proto je to pade na pade. To je ono. Nejrozporuplnější de facto feedback, od jak živa. Jakože. Protože nejseš tak prvoplánový a to je ten problém, že já když se na to dívám, tak si říkám, jo, vlastně mě to baví, ale spíš mě to baví, protože ty to děláš zábavný. Ale zároveň se na to nedívám úplně dlouho, protože vím, že je to, že to je prostě content, který je dělaný spíš pro ty, pro ty lidi, kteří ho jakoby pochopí, a myslím, že se tam jakoby přou tady tyhle dvě věci. Na druhou stranu, teď v poslední době jsem u toho třeba skysnul delší dobu, ale vyloženě cítím, že mě hackuješ hlavu a sere mě to. Třeba u toho mladého kluka, když jsem se připravoval, tak si říkám, ty vole, to je nějaký jako stunt, nebo co to je? A teďka jakože díval jsem se na to, ale cítil jsem, že to je vlastně něco, co je, jak je Clash of the Stars, víš, že mě to jakoby hackuje hlavu. Ale to vlastně ještě není všechno, no. To jako to bude to ještě víc zahackovaný, jakože. A chceš to dělat? Protože to máš celý pólovi, že bráchové jsou o tom, že vlastně hackujou hlavy lidí a tím si získávají jako neuvěřitelný attention. Já bych to takhle jako, takhle jsem o tom ani nepřemýšlel, jako někomu hackoval hlavu. Děláš přirozeně, protože máš to hubí velký a mít ten vliv. Ale já to jako nic toho nehodnotím. Ale já de facto svým contentem vždycky experimentuju. Já se prostě bavím, kámo. Já se bavím každým videem, proto jeden týden tam u mě sedí kvapa a bavíme se o výchově dětí a můžu s ním úplně v pohodě korelovat, jako mi myšlenkově. A druhý týden tam sedí Bayer, který tam přivede bezďáka a nadáváme si tam. A víš, a to je přesně, já dokážu korelovat s oběma stranama, to je podle mě i ten můj největší skill. No prostě já, kámo, občas říkám, jak to můžeš dělat. To je možná věc, že to bych ještě chtěl říct, že já bych tohle nemohl dělat, ty vole. Jako bavit se s lidma z Love Islandu, ale z těchto píčovin, tak to ani hovno. Prostě to je právě ono, no. Ale hovno. Jako, proč bych, já jako nechci to hodnotit, ale zároveň že jako je, cením, že to děláš. Ale je to přesně kategorie, kdyby jsi řekl, já nevím, bulvární nějaký The Sun, jo, třeba v UK. A je to fakt jako kvalitní bulvár prostě. Říkáš, ty pičo, já si to prostě musím přečíst, vole, protože Ale ty zase třeba neděláš takový to, jako dělají některý podcasty, že se něco stane, vy teďka třeba, já nevím, takerý, že tam něco s těma klukama, a ne, že bys si hned pozval. Bro, to neděláš, ne? Jakože taky ty rychlý do 48 hodin, že mě to tam třeba baví u toho, co mám fakt jako rád, což je třeba Survivor, jo, to byla moje věc, kam jsem i chtěl jít, a byl jsem to vizualizovaný, tak tam chci lidi, kteří vypadnou, fakt mě to i zajímá, a když už mě to zajímá, to rovnou natočím. Ale třeba tohle jsem, kámo, nepochopil. Tam lidem ani třeba u té Kerry, jo, tam oni všichni jako Kerry obdivují obrovsky, ale tam je obrovský chybný pattern u ní. Jako jí se opakujou jako stejný scénáře, který ona jako dokáže tolerovat, víš, že to je jako vyloženě si jako ani jedna strana si nezaslouží přehnaný hate, protože prostě jenom dělají jako lidi chyby, ale hážu to na sebe tak jako prapodivně prostě. Já to chápu, že se dělá bordel, ale hlavně i u ní je tam velmi nezdravý pattern ve vybírání partnerů, pokud se tady ty věci dějou opakovaně, jako to je. Jo. No, já jsem chtěl říct, že ty si jako neuděláš to, že se stane takováhle kauza a hned si toho člověka pozveš, je jako to easy, dělá DVTV, nebo to, jo, že jako využijou hned ty vlny. Je to easy money grab. Oni jsou hodně rychlí. No, to nechápu občas, ty vole, teďka jak ta na Českých lvech, jak mluvila, tak oni si hned pozvali toho režiséra do 24 hodin. A všichni to vezmou. No přesně, že oni tam hned jdou, to je zajímavý. Ne, až takhle ne. U něčeho někdy jo, ale to mě to musí fakt zajímat, vys třeba ten Survivor. Ale jinak,
Jinak jako je to easy money, kámo, kdyby, jako kdyby jsme to všechno dělali jenom pro easy money, tak se to dá dělat. Můžeš grebnout nějaký pytel, ale jako nemá to dlouhodobý smysl, no. Hmm. No, to mi vlastně vadí na nějakých jako podcastech třeba, že to přesně jako hned na poprvé vidím, cítíš, že to cítíš to z toho, no, že to že je jako money grab. Prostě si tam pozvou OnlyFans modelky jenom protože hej, přesně, no. Když se dívám třeba Logan Paul, on má nějaký ten podcast ještě s tím svým týpkem. Impulsive. Říkám, ty vole, jak se na to někdo může dívat, to je úplně strašný. Na druhou stranu, kámo, dostanou tam třeba Erlinga Haalanda. Nebo měli tam, myslím, že dokonce i Mike Tyson tam byl tehdy někdy. Jo, byli, dostanou tam hvězdy a chtějí si s nima povídat. Ale nic proti, jo. Mike Tyson je skvělej, ale taky to není taky to jadrnej fyzik, vole, prostě. Hmm. Haaland taky není jadrnej fyzik, to je prostě týpek, co kope do balónu. Bro, ale je nejlepší na světě. Je? No, je brutální. Na světě. Je? Jako prostě to není myšlený tak, jenom je to právě to, ale když vidíš třeba toho Logana, jak on ty vole přehrává, strašně říkám, ty pičo. No, to je ten americký styl, to my tady moc neumíme. Všichni tohle v Americe to dělají tady tohle. My to ani to moc neumíme, a když se o to někdo snaží, tak je to hrozně evidentní tady, jakože... Já to neumím, já se moc neumím přetvařovat. Já jsem neukázal ani nikdy něco jako pózu, protože já se neumím přetvořit do nikoho. Ale ty, a když si tam právě pozveš někoho, kdo je vyloženě kontroverzní a kdo je třeba, já jsem neviděl toho Bejra s tím, tak dostaneš do toho tu, protože tam asi ta kvalita nebude, ale dostaneš do toho to, že si vlastně říkám, ty vole, to je vlastně docela zajímavý. Víš, to je dobrý. I když ten člověk je, říkám, ty vole, no tak na tohle se fakt dívat nebudu, ale pak ty se zeptáš, říkáš, ty vole, ten člověk, každý je zajímavý, víš? A že ty to nemáš tak, že jenom exploituješ toho člověka, ale fakt se k němu chováš rozumně, slušně, ptáš se ho na zajímavé věci a on k podivu, i když bys řekl, že to je nějaká, nevím, měl jsem nějaký OnlyFans holky? Jednu. Kdysi, což jsem se zrovna se díval, protože to mě mega zajímalo. To je skrytý, ten podcast už není na YouTube, jo? Na vyžádání. A ten, ale reelsy nějaký z toho byly historicky? Jo, byly, to mělo obrovský To mělo strašný no, to je, to funguje, no, prostě taková věc. Ale tam to bylo, tam mě zajímala i ta jako story, tam to bylo právě, já bych si nepozval holku, co nemá psychický problémy, tam to bylo, protože jsem věděl, že tam se pere s nějakou jako psychikou a zajímalo mě, jako, jaký je ten clash mezi tímhle, jo, u tý holakis, to prostě bylo to zajímavý ten příběh a to, co tam řekla, protože my jsme měli hovory jako s kriminálkou, jestli tam můžeme některé věci vůbec jako říct, jakože reálně, jo, takže to moc lidí neví, no, ale Valeria mi napsala asi někdy před Vánocema, jestli to můžu skrýt. Že jsme se takhle nedomluvili, já jsem to vůbec nepochopil, ale skryl jsem to, ten podcast není veřejný už, takže... No tak dívej, no, tak to je teďka... Co vůbec, jaký máte názor na ty SSRIs, co teďka jsou mladý děcka, že jo, ale už je to i v Česku, vlastně, nevím, co tady dává, jestli je to Adderall, nebo nějak, nevím, co tady předepisuje, ale začíná... No, i Carrie o tom mluvila tenkrát u mě na chvilku. Prostě ty lidi mají nějaký problém s tím, že se jim netvoří jakýsi hormon štěstí. Já o tom vypiču, jo, upřímně. Ale je to vlastně něco, co ti pomáhá v tom se cítit OK a vyvede tě to třeba lehce z deprese. Nebo vůbec něco takového. Ale já myslím, že víš, ale... Ne, no prostě jsou to prášky na úzkosti. Tak víš? Nějak, ne? Jo, ale jakože, hele, já jsem měl párkrát, jako jsem mluvil s lidma, co berou nějaký antidepresiva nebo tak. Ano, a, antidepresiva. Tak, a je docela zajímavé, že jsem jako třeba nevěděl vůbec, že přijdeš jako k psychiatrovi a on ti prostě napíše prášky jako rovnou, aniž by dělal nějaký extra... Jako, nevím, nějaký vstupní prohlídky, nevím, jako, že by se ti třeba zeptal, jak to máš v rodině, nebo business, tak. Business, no. To máš jak... Ale jako 15-letý holky třeba. Že jako fakt jsem si myslel, že... Já jsem si vždycky myslel, že tam jsou jako ty hrozný jako pohovory s tím psychiatrem, nejsou. A že nejsou. Že tím, jak prostě je to jako do normálního doktora. Jako nemůžu to říct za všechny, já jsem to slyšel takhle třeba od třech lidí a mladých, ale že prostě přijdeš, dá ti recept, přijdeš za měsíc, on ti dá další recept. A to je třeba jak obvodňáci, jako teďka já nechci jako hejtit, jo, ale přijdeš a prostě bolí tě v krku a on ti antibiotika vlhne, prostě a ty antibiotika nejsou úplně levný, že jo. Teďka oni mají nějaký provize nebo nemají, ty mi to zase zajímalo, že to mají, že za ty předpisy, ty vole, jak to vůbec může fungovat, co to je, vole? To jako by úplně asi takhle nemělo být. Víš, že jakože... A teďka nejlepší prdel je, že tam přijdeš a každý rok máš trochu jiný.
od nějakého jiného výrobce. Hmm. Víš, že jakože kdo má prostě dobrý provize, kdo dává nějaký prostě startovný prostě bonus, tak od toho dostaneš antibiotiky, jako nějaká ovce, a pak to do sebe láduješ, vole. A to jsou často, že jo, to byly statistiky, že většina těch infekcí jako třeba v krku jsou virový, že jo, takže ty dostaneš na virovou infekci jako antibiotika, který vlastně budou možná nějaký placebo, ale vlastně, že jako bakteriální infekce jako nějaká angína, vyloženě streptokok nebo tak, tak to je velmi jako vzácný, že bys měl, za prvý by ti měl ten člověk udělat CRP test, když si máš zánět v těle, že jo, měl by ti udělat nějaký stěr z krku, což ti nikdo většinou neudělá, rovnou ti jako dá, no. Ale tady tyhle antidepresiva, to si myslím, že je obrovský topik, který by se prostě měl otevřít a měl by se řešit, protože jsem v žeti 16, nebo ani ne, už dílo 18. To je úplně crazy, jako z pohledu tak, toho věku. Ale ono to nějak funguje tak, že ti to vlastně, když se cítíš to, tak je, jakože trošku jako lehká droga, něco jak. No, prostě omámí ti to hlavu trochu, no. Asi ne, když si představíš MDMA, že jo, tak MDMA ti úplně nabombí produkci nějaké teď serotoninu. Serotonin nebo nějaký ten hormon, který ti vlastně udělá to, že všechny máš rád, že jo, najednou si cítíš úplně, vole, pro mě super. Kratom, no, to je vlastně, no. Bych to přirovnal, což je taky velmi populární u těch děcek, což je úplně, úplně crazy. No, mám z toho obavy a myslím si, že kdybychom řešili metody typu bych si radši zacvičit, což samozřejmě ty lidi ti řeknou, že to je nonsens, ale jak to přirozeně se s tím vyrovnat. Na druhou stranu chápu, že sociální sítě, ty vole, jak jako se s tím srovnávají. Tam je určitě, protože já když jsem chodil na základku, tak jako, jestli jsem znal jednoho člověka, který má nějaký takový problémy a každý o něm věděl v té škole, protože to byl jeden člověk. No, jasný, a byl vlastně jako byl velmi divný, že jo, potom ten člověk tím, že se o něm mluvilo a koukalo se na něj úplně jinak. Dneska je to skoro naopak možná v tomhle stavu. Jakože. Viděli jste tu ten seriál, ono už to teda starý, ale s tou Zendayou, jak je to, jak ten týpek se dokonce, myslím, předávkoval, ten jeden z hlavních. No, to je prostě na Netflixu jakýsi seriál o tom, o mladých, a oni tam furt jenom fetujou. Jo, Euforie. Ten HBO. Jo. To je hodně o drogách. Lehká propaganda, kámo, mi to tak jako přijde některé tyhle ty věci. Jako byť je to odstrašující většině případů, tak to není dostatečně odstrašující. Víš, jako, že to vlastně je cool, že? Vlastně trochu. Je to cool trochu, no, taky jako. Ale jako rozumím tomu, no, ta doba je v tomhletom strašně jako jinde oproti tomu, než když mě bylo 16-17, vůbec jsem netušil o ničem, ty vole, jestli cigáro bylo nejhorší, jako co si mohl vlastně dát, tak jsme byli vlastně jako cool ještě tady s tím, ještě jsme byli obrovsky zdraví, když si zdal pár cigár za měsíc a byl to jako flex, dneska co žerou ty lidi, nějaký HHC, nesmysly a kratomy a tohleto, jsem kratom žral sám a jim bylo mi 25 až 28 a nedovedu si představit, že bych se k tomu dostal v 17, nedovedu si to představit, bo přestávce si to vole děcka umíchají. Ty vole. Crazy jak prase. Proto už bych se na to jako nikdy nestavil. Jakože v tomhle tom. Je to věc, která se dá využívat, stejně jako nějaký houby nebo nějaký možná LSD jako v rámci nějakých takhle těch, ale rozhodně se to dá obrovsky zneužívat, bohužel. Hmm. A většina lidí to rozhodně zneužívá. No, to je, že jsme na tohle to slabí, jako lidi. Kontrolovat tady ty neřesti. Ten stát vůbec nestíhá nic. Mm-hmm. To je úplně. A oni neví, jak se k tomu postavit, když jsi slyšel nějaké vyjádření k těm látkám, tak si řekl, ty vole, jakože unreal, no. To zabere roky zas. Já nevím, jaký máme vůbec čas. Ty nevíš, co? Do 45, ne? Do 45, jo. Jo, máme čas, jo, super. 8 minut, 10, 13 minut. Robine, tvoje tetování, mám tady poznámku, že 90% lidem se nelíbí a pak 10% to zbožňuje. Nevím, proč se tady kluci napsali, jestli je to pravda, nebo jestli to někdo psal. To jsem dával teď na TikTok jako začátek videa. Aha. Takový hook. No, takže to ještě jednou to přečti, jakže to je. No, že 90% se Robinovi tetování nelíbí, jako lidí, asi veřejnosti, ale pak 10% je fakty, který. Jo, tam bylo vlastně, že 90% lidem se moje tetování nelíbí a těch 10% za mnou cestuje přes celou republiku. Jo. A jako samozřejmě to jsem tam napsal, jako že začátek TikTok videa, že jo, hook, který tě chytí. A samozřejmě tam všichni jako psali, že mně se to náhodou líbí a tak, takže jako. A jako rozvíjíš, to mě by to zajímalo, jak se to, jakože jak ty, když tobě takhle přijde někdo, tak on už ví, co jako uděláš? Ale tak dneska už jsem se dostal do té pozice, že ví, co tetuju, takže už tak jako zhruba vědějí, co dělám. A je to většinou tak, že mají aspoň představu o tom místě a všechno to navrhujeme na místě. No. Já mám jakoby takovou fixu, která má štětcový hrot
a kreslím to přímo na toho člověka, takže ten člověk to na sobě vidí, ten návrh, a až pak vlastně jdeme tetovat. A dost mě baví pracovat prostě s těma lidma, jak na mě působí. No, když přijde za mnou holka, která má už skérovanou celý ruce, tak vím, že se můžu trošku jakoby rozjet, ale když je to první kérka, tak jako to je jemnější. Takže mě baví jako hodně si pracovat s tou osobností toho člověka, konzultovat to s ním a hrát si s anatomí, no, prostě to, jak to ta kérka působí z různých úhlů, proto často ty lidi prostě jsou polonahý, protože to natáčím nebo fotím z různých úhlů a vidí, že ta kérka z každé strany vypadá jinak, to mě na tom baví. Mě to taky baví sledovat. Je to zajímavý. A zajímá mě, co, jakože kam to budeš posouvat, že jo? Kam to budeš vyvíjet. Ale už teďka pozoruju, že vnímáš to, nebo díváš se na třeba nějaký své staré věci? Jo. A mega teďka se to mění, no. Mega se to mění a to mě na tom vlastně baví. Je to takový, jakože prostě živý organismus, to, co se mi děje v hlavě. A baví mě si s tím hrát. Samozřejmě jako technicky jsem se posunul, jakože ve stínování a tak, v linkách, takže... A ještě furt nejsem úplně tam, kde bych si představoval, že jako to, co mám v hlavě, že ještě nedokážu vytetovat. Aha. Že jako ještě prostě vím, že tam je jako progres. Já jako nejsem úplně jako tetování, ne to, ale říkám si, že když už něco takového, tak si říkám, tohle aspoň se mě bude líbit dlouhodobě. Jo, protože to je prostě něco abstraktního. Jo. Ale jak si člověk nechá vytetovat, víš co, jednorožce, vole, na, nevím, na prdel, vole, nebo něco. To nikdo nedělá. No tak si ho nechal, jednorožci jsou, vole, ne? Nevím. No, ty vole, už jsem jich pár viděl, teda. Myslím, tak přesně přestaneš mít rád jednorožce a budeš se za to stydět, nebo jako znám spoustu lidí, že jo? Teďka, chápu, no. Viděl jsi toho Machine Gun Kelly, co si nechal pozitovat? Jo, celý černý, se to zakryl, že jo? No. A co, líbí se ti to, nebo? Ale jako ta kérka se mi docela líbí, ale je docela zajímavý, že pod tím měl strašně kérek, že jo? Že to vlastně tak. Ale ten Tater teda... Se mu to teda přestalo líbit, vole, no. Ten Tater, ten teďka si myslím, že bude mít dobrý. Ten má vystaráno dokonce, vole, 10 životů dopředu, yes, třeba. No. To je cool. Za to, že přebarvil na černou plachtu. Ale je to nový, jo. Vezme to tu pozornost, že? A on mu tam dával shoutout nějaký, jo? Za to. No. Jo, já jsem hned na to koukal a mu tam skákalo, ty vole. Zajímavý. Kluci, co? Na co se můžeme od vás těšit? Nějaký velký plány? Zajímá mě budoucnost a nějaký takeover tady. Takeover nastává poslední rok a půl tady. Ne, ale můj cíl je být prostě jeden z největších YouTube kanálů v Česku, bavit se, občas tam přidat něco, co lidem jako něco dá, pade na pade, předávat nějaký jako drahocený věci v tom kontentu, hodně do sportu mě baví prostě, teďka bude hodně fotbalového kontentu, asi to vypadá, takže... Možná se budu živit fotbalem, ale trochu jinak. Jak vůbec vymýšlíš ty věci? Máš nějaký na to rituály? Nebo? Hele, prostě přicházejí impulzy, no. Řeknu si s mým kamarádem nebo s editorem Kubou, ty ledové otázky jsme vymysleli třeba za hodinu a půl u čaje u něj doma, protože jsme si řekli, hele, chce to něco nového, chce to jít ven, moc mě to nenaplňuje teďka být zavřený ve studiu, furt už jsme udělali 100 dílů prostě podcastu, chce to něco víc. Jakož jsme oba kreativní, umíme do toho dát nějakou představivost, tak pak vznikne něco takového a ty víme, jak to udělat, aby se to prodalo lidem, takže ty views tam jsou a lidi jsou ochotní do těch věcí chodit, takže mám z toho radost. A... Budeš to mistr bístit? Nějak jakoby víc škálovat nebo tak, protože... Ty jsi takový potenciál na toho, no? Jo, úplně to tam cítím, ty vole. Challenge, nechat vybouchnout auto s balonkama. Něco jo, asi jo, asi jako to tam zajde, ale je na to potřeba budget, takže se to musí škalovat postupně, něco to vydělá, ale ty náklady jsou veliký. Mohl bys udělat, vole, jak skáčete z letadla, máte podcast. Bro, nechci od ní kačkákat, vole, to už mi někdo navrhl. Ty vole, no, ve vzduchu prostě letět s mikrofonama. Tak já mám, co bylo slavný tenkrát, Carpool Karaoke, že jak měl ten... týpek, jak jezdili autem. A pak se zjistilo, já jsem viděl nějakou fotku, že oni ho tahali, ty vole, normálně na přívěsu. Fakt. On neřídil. Nezvedli kola. Fakt, jo? Yes, James Corden, ne? Se jmenuje, jo, je to hustý. Možný. Jsem ani nevěděl. Takže tak, no, za mě jako je tam... Ty možnosti, mě se líbí u tebe, že zkoušíš nové věci, furt. A to je, si myslím, ono. A že... Mě to hlavně baví, já nejsem jako, já jsem i v životě hrozně multinišový, já nevydržím u jedné věci sedět jako dlouho, takže pro mě je to, že já potřebuji to dělat, jinak jako nebudu naplněný tím. Takže možný, že budu dělat úplně jiné věci za rok prostě. Ale už se tak nějak ta cesta jako ustáluje, že jako chci tvořit videa, teď už budou jenom ty videa. Dřív to bylo, že nejsem si jistý, jestli chci tvořit videa. Teď už vím, že chci tvořit videa, chci dělat ve velkém, ta ambice je být prostě největší kanál. Myslím, že někteří youtubeři jsou tady 10 let, jako kde to bude u mě za 10 let. Když jako kde to bude, až to bude 10 let na YouTube. Když teď je to docela dobrý. Jakože. A zároveň je dobrý, si myslím, že long term to můžeš vydržet, protože to je vlastně autentický. Víš, že hodně... Já doufám, já si myslím, že jo. No. Že hodně youtuberů tady vyhořelo tím, že
dělali to, co lidi chtěli. To, co lidi chtěli, to, co sami chtěli. A oni úplně ztratili tvář a pak prostě boom a konec. Už to nemůžu dělat. To je asi ta nejtěžší věc na tom. Se nesmíš jako, když ti klesají nějaký views nebo tohle, hele, já vydávám podcast, který má 7000 views a mně to je jedno, jakoby, protože to dělám, protože mě to baví, že tam je ta knowledge. Nepotřebuju ze všeho vymilkovat nutně, ale to je ten rozdíl mezi tím youtuberem, který se nechá ovlivnit těma nějakýma názorama lidí a je pak obrovský produkt on sám a proto ty lidi pak vyhořívají, proto si musí dávat po 10 letech pauzy. Doufám, že to nebudu muset udělat já, kdo ví, kam se to dostane, takže jako k tomuhle se musí s respektem. Uvědomuji si, že to má nějaký úskalí jako velký tohleto. Robine, co ty? Ale já chci určitě co nejvíc tu komunitu prostě taky tahat ven. To znamená, letos ten Dělo a duši kemp bude první, ale chtěl bych ho udělat třeba i někde příští rok, třeba v Alpách někde, jakože třeba Rakousko, točit z toho content a přesně jako potkávat se s těma lidma, brát je někam a společně někam klidně letět. Už jsme si dělali prdel z toho, že objednáme nějaký autobus a pojedeme na nějakou otužovačku, na nějaký pěkný místo. Jasný, takže jakoby, přesně jako taky tahat ty lidi ven pospolu, aby se seznamovali mezi sebou. Zase letos bude samozřejmě tour Praha, Brno a tak. Takže chodit víc mezi ty lidi. Ten covid mi to strašně jako vzal a teď to hrozně jako doháním, protože mě přesně taky jako nebaví být jenom doma, ale chci ty lidi potkávat, protože jsem začal zjišťovat, že i v té komunitě je strašně lidí, kteří jsou jako mega v něčem nadaný. Potkal jsem strašně jako šikovný sportovce, lidi, který prostě mají nějaký svůj biznis a inspirují mě vlastně a motivují zpětně, takže když s nima trávím někde celý den, tak je to jako naplňující pro mě. No. Tohle je taky skvělý, tady nikdo nedělá mimochodem, jako nepracuje s komunitou tak, aby se s ní potkával, takže... Ale co mě třeba zaujalo, je, že se čekal, ty vole, to budou nějaký děcka, a víš co, úplně si říkal, vole, co to je, vole, a pak ve finále tam jsi viděl fakt jako nadrajovaný, mladý, hezký lidi, co se po sebe starají. Říkal, ty vole, dobrý. A jako narvánost tam měl, super. Jakože. Budou nějaký divočejší designy na těch tvých mikinách a tričkách? To přece, že to je takový nudný, ty vole, jakože nechci být negativní, jo, ale jo. Myslím si, že bys to mohl udělat ty, když třeba vidím některé ty tvoje tetování, tak to je, vole, že se úplně rozjede, že se prostě projevíš. Jo, jako budou, teďka chci zase se trošku vrátit s nějakou batikou a tak, takže budou nějaký jako cool věci určitě. A jako bylo to poslední dobu hodně o textech, no, vyloženě jako o tom sdělení, takže jsem se soustředil dost na ty texty a teď bych se chtěl vrátit i spíš nějakému tomu designu, takže je to tak. Já jsi třeba věc koupil, kdyby to bylo prostě divoký. Yes. Víš, že když už si koupím nějaký a chtěl bych, aby to bylo drahý, aspoň já teda. Chápu. A to píše pár lidí, jako, určitě. Ale to funguje neuvěřitelně, ty vole, já si... Jsi už jakoby posunutý ve vlastní jako cílovce, no, jakože už jsi jiná cílovka. Prostě. Ne, jakoby, můžeš tam mít i ty levnější věci. Víš, to pro chudý lidi. Ale... Ale zároveň tam můžeš dát i věci, které jsou prostě drahý. Proč ne? Můžu, no, je to pravda. Jako... Díkoj varianty, takzvaně. Tak nějaký za 500 prostě... a jedno za 1900. Ne, tak na nějaký mikině, já nevím, tam strávíš prostě dopoledne, tak ty vole, nemusí stát 2 litry, že jo? To je pravda. No. Ale já nevím, jestli máte taky tak, ale že já když si třeba stáhnu knížku nějakou, protože všechno si mi stáhnout, jo? Tak já si ji prostě nepřečtu. A když si ji koupíš, je to jiný. Tak si ji prostě přečteš, ty vole. A to mě úplně děsí, vole, jak tohle funguje. O tom mluví Hormozy, že jo, který jakože řekne spoustu věcí, jo, ale tahle zrovna je skvělý, je dobrá, ty vole. No. A že v tom, v té creators economy, že nebát se pro ty core fans dělat ten core content, protože on je, on dodává strašně moc, jako když utratil 5000 za tvou mikinu, tak mám tě úplně prostě mega v hlavě a chci dělat. Hlavně, víš, jako, že cítím to, že to je se mnou víc daleko. Tohle to, co říkáš, tak to se děje obrovsky na ruskomluvčím trhu a do Česka se to nedostává. Jako spoustu ruských content creatorů má telegramové skupiny, kde je třeba 2-3 tisíce lidí, ale ty 2-3 tisíce lidí platí 20-30 tisíc třeba jednou za 3 měsíce těm lidem za nějaký kurz nebo za něco. V Rusku se jim říká infocikání, že prodávají hodně jako digitální produkty, prostě nějaký kurzy, se prodávají a tak dále, e-booky, tam to frčí enormně. A jsou to miliardáři ty lidi jako z toho. Takže jako tohle, to se taky sem dostane, tak jsme 10 let zase v tomhle tom zpátky, no. Takže. Jo, tohle taky, jako jsem přemýšlel nějaký e-book, jakoby třeba nevím, nějaký úvod jako do stravy nebo tak, že tam je dobrý na tom Hero, že můžeš vlastně tu zprávu už poslat placenou, no, takže vlastně to je super. Něco navíc, no. To je vlastně na OnlyFans to funguje taky tak, že to ti říkali, že ty, oni nevydělávají na to subscription, ale potom na tom, co posílají jakoby přímo tobě individuálně tu zprávu, že nějakou nahou fotku nebo tak. No, máš meníčko, pošli P, rozhodnutím tě za $20, takže všichni chlapi, posílám. No, super deal. Takže tak.
jako si musím končit, ty vole, no. Se ukazujou. Tak jo, díky, že jste přišli, kluci. A... Sia. Díky. A... Mějte se. Dar. Čau.